HNG fanoušci, aktuálně se nacházíme na Rozvadově a míříme do Německa, kde jsme dostali pozvání od T-Mobileu a SK Gaming, ano, slyšíte správně, SK Gaming, a jedeme tam na dvoudenní workshop do jejich tréninkového zařízení přímo v Kolíně nad Rýnem a moc se na to těšíme, takže my vám skrze tenhle vlog zprostředkujeme naše zážitky, naše dobrodružství a taky vám ukážeme, jak to vlastně funguje v jednom z nejlepších evropských klubů. Tak jo, a my jedeme, protože 5,5 hodiny cesta před náma, tak jdeme na to. Takže my jsme v půlce naší cesty, počasí nám zatím teda moc nepře, se nám celou cestu prší, ale aspoň to rychle vytíká. No a doufáme, že ta zbývající cesta bude už trošku lepší. To bude propálo na Sackách, kde bylo. To je pravda. Tak on to asi pryč. My tam všichni, kam pak asi jedeme, a pak tam vidíš ty storíčka. Jak zůro přesdílený, SK Gaming, ne, prostě, to nepochopíš, ty vole. Tak třeba jdu jinam než... Tak my jsme dorazili do Kolína nad Rýnem, teď jsme se ubytovali jen se podívat, jak to vypadá u Kizura a Borise, který spí vedle, tak jdem trošku zčeknout. Bože, si nezabouchnem. Pamatuješ ten kód? Počkej, tak počkej. Běž mi. Zabouchal. Dále. Dobře. Kontrola pokojová. Bude letecký den? To že spíme, nerušit. Nerušit? My to jdeme zkontrolovat. Tak co, jak to tady vypadá? Jak se vám tady spí? Dobře. Dobrý, že to zkusili, průbnout. Půjdem na pivo? Jo. Tak jo, tak jdem. Tak záběr až zítra. Takže dáme pánové, nacházíme se před naším hotelem BB Hotels a momentálně čekáme na příjezd našeho majitele Vojty, který se tady ztratil někde, protože se my sem nedostaneme. Počasí nám samozřejmě jako klasicky nepře, je pěkně hnusně a zataženo a štěstí teda neprší. Takže těšíme se do SK. Krásný, kdo vás, bejcej. Bych chtěl jenom říct, že tohle to bude předělávat. Si bereme tady sebou domů. Dárek. Ok, HNG. No, já psal, hey, wait, the facility opens at 10 for your information. A my tam. A já, 8:58. Ok, we'll be there. Se prostě nemůžu přiznat, že se nemohla na místě. Jsme tady před vchodem z SK Gaming a už se pro nás jdou, takže je nejvyšší čas vyrazit, tak jdeme to. We have 3 League of Legends teams in the LEC, the Brand League, the National League, the German League, and Avarosa, our female division. Avarosa coach will be here today and tomorrow, and he prepared some workshops, some presentations. But you will also meet our Brawl Stars head coach. The guys are going to World Championship on the 25th of Paris. They're practicing upstairs, but around 12 he has time for you for like an hour, so you can ask him a lot of questions and feel free to get it. Kizura, šup.
How much on the bench? Yeah, we can go upstairs. Smite team. Smite. Yeah, Is the game still alive? It's still alive. We don't have a team anymore, but 2019 we had one and they won the World Championship, and over there there's the ring from that. Besides that, we also have a Rocket League team, which is newly founded. They were not so successful yet, but it's a big IP as well. It's a very interesting game and obviously growing, right? We also have a World of Warcraft team. We had like the run to world's first thing. I don't know if you know about that. It's like a new boss comes out and then a lot of orcs are trying to beat it first. So we had like 3 weeks of streaming in our Berlin facility. Yeah. So the guys were like playing all day pretty much. So that was cool. Takže máme za sebou prvý deň v SK Gaming Facility. Kizuro, nějaký rychlý recap pre fanoušikov. Ahoj fanoušci, takže dnešní den zatím probíhá suprově. Prošli jsme se tady prostory SK Gaming, který jsou jako obrovský a je to tady všechno moderní a v bezvadném stavu. Ako preběhal dnešní den a čo nové si se dozvěděl? Tak dnešní den probíhal tak, že jsme sem přijeli na 9. hodinu a byli jsme tady o hodinu dřív, než jsme měli být, protože navada se spartl, ale to nevadí. My jsme se šli aspoň do kavárny, udělali jsme si hezký ráno a pak jsme sem šli. Tady jsme vlastně poznali kouče z SK Gaming a taky kluky z managementu, který nás tady provedli, všechno nám tady ukázali, vysvětlili, jak to tady vlastně funguje SK Gaming a podobné věci. Poté jsme měli na programu snídani, kdy tady vlastně šéf kuchař nám udělal snídani. Pak jsme se tady povídali o nějakých věcech, co se týče hraní, tak jako kamarádsky. Pak byl tady oběd. Po obědě jsme měli na programu workshop, kde jsme si povídali o tom, jak to funguje v profesionální organizaci, co se týče hráčů, nastavování hráčů a podobných věcech. Nakonec jsme si tady měli možnost zahrát i nějaké hry a pak byla večeře. A nejvíc, co jsme strávili na masážních křeslech. A bude tam mě dvakrát rozběhl na motu, by the way. Tak jo, takže to bylo pro dnešek všechno. Dnešní den je u konce a zítra nás čeká další program plný zajímavých věcí. Tak jo, tak se mějte hezky a ahoj. Ahoj všichni, tak já vás vítám u našeho druhého dne tripu do SK Gaming. Momentálně se nacházíme na cestě do facility a čeká nás druhý den programu, kde si už řekneme něco víc dopodrobná, co se týče herních věcí a podobně. My name is Gerrit Stuckemeyer, also known as Frenic maybe from my player times back then. I was a professional League of Legends player in the German national team, in the prime team of SK. Now I'm marketing manager and also project lead for Avarosa, our female diversity team in Brawl Stars and League of Legends. It was great meeting you guys at first obviously, and then second, we are always open for a dialogue. We really love getting to know more about the Czech scene as well, obviously, because especially I did not know how everything is set up over there. So it was great meeting you guys, exchanging what we're doing, what you are doing, and then learning from each other, I would say. Actually, the Czech League of Legends system as it is set up right now reminds me of
the start of my player career, where in the German League of Legends scene, it was called ESL Meisterschaft, that's the German national championship over there. Basically there were 2 or 3 really good teams, and then the rest was not competing with those top two teams. And I think it's just a matter of time where you guys will evolve and will also get better competition. But I think as of now you probably have the same level of skill as the German league had some years ago, with like some teams being at the top and then the broad mass of player talent still being something that you are working on, obviously. Dear Inside Games fans, we had plenty of fun with you guys here, very cool guys. If you want to support our LEC or Prime League team in the upcoming split, feel free to do so. We would very much appreciate your support. Thank you. Moje pocity bylo hodně hustý, je to tady fakt všechno moderní a hezky udělaný. A prostě mají tady vidět, že tady v tom mají prostě systém, mají tady jako tady počítače, mají tady vlastní kuchyni, dole na to mají posilku, mají tam vlastně i chill zone, kde prostě ty lidi si můžou, nebo ty hráči, co tady jsou na bootcampu, tak se můžou odpočnout, pustit nějaký seriál nebo zahrát si na PS5, cokoliv potřebujou. Mají tady i super masážní křesla, které jsme využívali jako asi nejvíc. No a pak mají samozřejmě tady své i back office a to mají teda ještě nahoře v budově a to je tak jako super. Všude jsou samý trofeje a je tady hrozně hezky udělaný, prostorný, velký, krásný. A byl jsem hodně překvapený a říkal jsem, že bych tady chtěl zůstat a už se nikdy nevrátit. Kdybych měl porovnat Inside Games a SK Gaming, tak se odprostím od nějakých teďka velikostí sociálních médií a budgetu, protože to je prostě ten největší rozdíl. Ale když se podíváme třeba na tu strukturu, jak funguje vlastně výchova hráčů, práce s hráčem a obecně jako přístup k tomu tréninku a budování toho týmu, tak tam jsme narazili na hodně podobností a vlastně jsme si uvědomili, že jsme na správné cestě, jak přistupovat a rozvíjet obecně náš tým, tak to mi udělalo radost, protože to bylo jen potvrzení toho, že opravdu jsme si to nastavili správně a že v tom můžeme pokračovat a je to ten správný směr. Takže to bych asi řekl, že ten rozdíl mezi námi je spíš teďka opravdu těma zkušenostma, protože 25 let na trhu, což SK Gaming je, to je prostě obrovský mazec a ty zkušenosti jsou zde vidět. Tak náš workshop v SK Gaming je u konce. Byly to 2 dny plný zážitků, věmů, zkušeností, které jsme zde nabrali a věřím tomu, že nám tohle pomůže se vlastně odrazit dál. A musíme poděkovat určitě T-Mobile a Magenta Experience Centers, protože bez nich by tohleto nikdy nevzniklo a bez nich bychom tu nikdy nebyli. Takže moc děkujeme, vážíme si toho, byl to neskutečný zážitek. Takže díky, že nám fandíte, díky, že nás podporujete a užijte si závěr videa. Cheers. Tak jo, vybaveno, končíme, workshop máme za sebou. Bylo to pěkný, jsme si to užili všichni a teď tak čeká cesta domů. Teďka 8,5 hodiny cesty domů, takže byste si to zkoukli za nějakých pár minut. My jsme si to zažili za 2 dny a bylo to naprosto skvělý. Takže díky, že jste sledovali, sdílejte to, komentujte a samozřejmě nás odebírejte. A příští víkend se vypravíme do G2.